Takže čau. Čau. Nazdar. A dobrý, takže my jsme Jana a Jana. Doufám, že v tom budete mít parádní chas. A rozhodli jsme se pro vás začít dělat videa. A pro ty, co nás sledují. Dobrý, takže. A pro ty, co nás sledujou, na to... Já jsem se taky nesmála, když jsi povídala. Dobře. Dobrý. Tak a pro ty, co nás sledují na Tumblr pod blogem Jenna's Project X, jsme Jana a Jenny. Dobře, a pro naše první video jsme si vymysleli hodně speciální, úžasný a mozek odpalující otázky, které nikdo nebude tušit, co znamenají, ale to vůbec nevadí. Takže se ptej. Můžeme začít. Takže moje první otázka. Když bys mohla jet na jeden festival podle tvý volby, kam bys jela? Na Tomorrowland. Proč? Protože je hustej a protože je hustej. Dobře. Jo. Jenom dál. Moje otázka. Dobře, všichni víme, jaký máš oblíbený youtubery. Ale nikdo neví, jaký máš nejneoblíbenější youtubery. Nesnáším youtubery, který jsou homofobní a rasisti, jako je třeba... Nebudeme jmenovat, ale jsou to prostě lidi, kteří jsou homofobní a rasisti. Krásný. Jdeme dál. Jestli je jedna země na světě, kam bys nikdy nechtěla jet. Aha. Z jakýhokoliv důvodu. Jedna země na světě. Já myslím, že to asi neexistuje. Jako jo, nechtěla bych třeba v současnosti jet třeba na Krym. Z pochopitelných důvodů. Ale jako, že bych měla nějaký vyslovený odpor k nějaké zemi a hrozně moc tam nechtěla, to asi ne. Moje otázka. Očko nebo Očko Express? Očko Express pro hudební typy. Jo, takže Očko pro takovou tu mainstream hudbu, kterou zná každý a kterou slyšíš všude. Ale Očko Express pro speciální hudbu. Ano, Očko Express je totiž speciální. Ano. Dobře, další otázka. Kdybys dostala 1 000 000 korun a nesměla si ho nechat ani korunu, komu bys ho rozdala? Přispěla bych na mladý umělce. Všechno? Jo. Tak, teď ty. Festival nebo koncert? Festival, vždycky festival, protože to má takovou tu svou atmosféru, kdy lidi kempujou a smrdí a jsou rozlámaný a jsou zničený z toho a stejně prostě paří na tu hudbu, co se dá, takže určitě festival. Jo. Další otázka. Kdybys měla žít rok bez anime nebo rok bez internetu? Rok bez internetu. Anime! Bez váhání. Samozřejmě! Ty kruťáku. Bastille nebo Everything Everything? Bastille, vždycky Bastille. Dobře. Ať se děje, co se děje. To je dobrý vědět. Tak, další otázka. Armin van Buuren nebo Avicii? Moje nejoblíbenější otázka, na kterou jsem se těšila nejvíc. Proč? Ty zloune. Já nevím. Oba jsou tak skvělé. Určitě máš jedno, ty ho posloucháš víc. Jo, Armin van Buuren. Je to tak, je to smutný, ale je to tak. Prostě state of trance, this is a state of trance. A to jsi nesetře prostě. Sorry. To byla hnusná otázka. Ano. Hranej film nebo anime? Asi hranej film, protože je víc reálný a má takový... Anime má taky svý kouzlo, ale zase ho neznám tak moc, abych jakoby si vybrala. Asi hranej film.
radši. Jo. O tom se ještě popovídá. To si řekneme ještě. Jo. Jaký je úplně nejvíc vysněný povolání, i kdybys ho nikdy nemohla dělat, tak úplně co bys chtěla nejvíc dělat? Kdybych to nemohla dělat. I kdyby prostě chtěla si třeba být policajt, tak prostě něco úplně vysněného. Nejvíc vysněný povolání. No, asi modní návrhář. Nebo prostě DJ, modní návrhář, architekt. A to jsou takový prostě úplně... Všechno najednou třeba. Jo. A nebo průmyslový designer a takovýhle věci. To je krásný. Ale jsem moc velká lama, takže smula. Takže, ve kterém městě, jakýmkoliv, bys chtěla bydlet? Úplně nejvíc. V nějakém americkém městě pravděpodobně někde není moc velký horko. Na nějakém pobřeží, prostě v Americe. Jo, to je krásné. Jo. Okay. Kdybys na sobě mohla změnit jednu věc, jakoukoliv, tak jaká by to byla? Ať už povahovou nebo fyzickou. Já bych chtěla mít menší zadek. Ne, dobře, co bych na sobě chtěla změnit? Já nevím, to je těžký. Tuším, že nějaký povahový rys, protože tak nějak jako mám dojem, že je možný, že někdy lidi mě za něco nesnáší. Kdybych věděla, co to je, tak to změním. Taková jsem já. Asi bych změnila to, že nechci nic změnit. Nebo tak. Víš? Chytrý. Jo, to je dobrá odpověď. Teď jsem se... Jo. Veterán nebo supersport? Supersport. No jasně. Protože to hezky řve. Jo, a veterán taky hezky řvou, ale není to... není to rychlý a není to... Z mýho pohledu to není ani hezký. Teď jsme spolu skončili. Takže další věc. Když bys mohla, šla bys radši zpátky v čase, nebo bys šla do budoucnosti se podívat? Máme hodně podobnou otázku. Do budoucnosti bych chtěla. Proč? Protože vracení se v čase je trapárna. Teda není to trapárna ve sci-fi filmech, ale v reálném životě je to trapárna. Protože je to zpátečnický. Linky, kostičky nebo čistý papír? Čistý papír? Jo, víš, co znamená čistý papír? Máš duši umělce. To je krásné. Tak to jsem se ještě nevšimla, tak dobrý. to přijde někdy. Tak, další otázka. Kdybys mohla na 60 minut potkat kohokoliv, umělce, normálního člověka, z historie, ze současnosti, koho bys chtěla potkat? A popovídat si s ním po životě, třeba. Aha. Já nevím. Jako já bych chtěla potkat třeba někoho z budoucna. Ne, nechtěla, to by byly spoilery. Já bych chtěla potkat někoho. Já bych chtěla potkat Hayao Miyazakiho a vysvětlit mu, že anime je fakt cool. To bych chtěla udělat. Dobře. Jak by vypadaly tvoje vysněné prázdniny? Odjela bych do nějaký západní země, kde bych měla pohodičku a nic bych nedělala a jenom bych prostě poznávala jinou kulturu a jiný lidi. A byla bys tam celou dobu? A byla bych tam celý prázdniny, jenom po celou dobu. Já půjdu s tebou. Pojedeme spolu. Další otázka. Kdybys měla vařit a jíst jídla rok bez zeleniny nebo bez sýru? Bez sýru, tak, jakože s zeleninou. Jako sejra. Zelenina. To bude dobrý. Ne. Kam bys si chtěla cestovat v čase? To je ta moje otázka, co byla podobná tvoje. Já bych cestovala
do budoucnosti, abych se podívala, jak to tam bude vypadat. Ale to je spoiler, to by tě neštvalo. No to, ale tak jako něco, ne třeba ze svého života, ale z třeba co bude v novýho v technologiích, to mě zajímá hodně. Musím ti pustit nějaký life-changing v čase cestující film, abys pochopila, že to není dobrý nápad. No, já ale bych to chtěla dobře. vidět. Mě by to zajímalo.